tady hráč na vás a zdravím, vítám vás u kartovzletu na týden od 26. dubna. Je to i nadčasový výklad, tak pokud na něj kliknete později, může vám dát odpověď na otázku, kterou v sobě řešíte. Já tady mám připravený tarot pana Rohlíčka, anděle hvězdného Avalonu, zlatý kartopád a hvězdné poselství. Pojďme vytáhnout nejdřív kartu z tarotu pana Rohlíčka. Tady na mě jedna vyskočila. Král holí. Vytáhneme se anděla hvězdného Avalonu. Jeden zlatý kartopád, který si přečteme, až na něj přijde sada. A jedno hvězdné poselství. Kdo by nechtěl být král holí? Kdo by nechtěl dělat, co ho baví? A kdo by nechtěl být ten, kdo práci spíš rozděluje, organizuje, než ten, kdo je závislý na tom, jestli něco přijde, jestli se něco bude dělat, jestli někdo přidělí práci. Král holí určuje a řídí. Může to být kvalita v nás a může to být kvalita někoho okolo nás. Ale je zcela zřejmé, že král holí tu teď něco řeší. Máme tady tu černou část za jeho zády, která představuje karmickou zátěž, představuje něco těžkého a co řeší, ukazuje i Kamáš. Karta hovoří o rozpuštění velkého zármutku. Co je pro tebe nepřijatelné? Dívej se skrze temnotu. Uvědom si klíčení bytostného já. Prociťuj svůj žal starosti. A pod ochranou i Kamáše prodýchej svůj stín. Srdce radosti rozpouští vleklý zármutek. Světlo, oheň, vášeň, sex. A je to ta černá, která mě tahne v té kartě. Ta černá za těmi zády toho krále holí. A zároveň možná i ta žlutá, která je obsažená v tom sedadle toho trůnu, která se objevuje i tady. Žlutá, která dává jakousi naději po temnějších časech. A zároveň ten Ikamáš může některé věci spustit právě třeba skrz ty čtyři klíčová slova. Světlo, oheň, vášeň, sex. U ohně mi chodí něco jako pálení čarodějnic. A u vášně mi chodí najednou nějaké zapálení pro věc. A u sexu náhodný nebo náhlý, možná spíš náhlý, náhlý sexuální cit a náhlé sexuální splanutí, které jako kdyby dočistí nějaký nános smutku. Světlo jako kvalita. Ne světlo venku, ale světlo uvnitř,
mě. V zlatém kartopádu stojí pýcha, pád, předsudky, neviditelnost, manželský trojúhelník a láska na první pohled, což může představovat skutečně všechny tyto věci v pořadí, jak jsou vyjmenované. Může dojít k uvědomění si toho, kde jsem pyšný, může dojít k uvědomění si svého pádu, může dojít k uvědomění si, kde jsem měl předsudky, k uvědomění, že jsem nyní neviditelný, může vzniknout manželský trojúhelník a může přijít láska na první pohled, a to zcela samostatně v jednotlivých životních kapitolách, které obracíme jako listy v knize, stránku po stránce. Krátké životní kapitolky, možná spíš takové epizodky. Není všechno zlato, co se třpití, může znamenat něco, co se nám podaří odkrýt díky tomu, že jsme důvěryhodní, že druzí se nám mohou otevřít a my zjistíme, že to, co doposud vydávalo lesk, má v sobě nějakou zkaženost, bolest, smutek, nějaký ukrytý žal. Žena najde to, co zasela. To znamená, pro ženy v tom nadcházejícím týdnu to bude sklízení buď plodů své práce, anebo i negativních důsledků svých rozhodnutí. Muž by měl chránit svá tajemství a přemýšlet strategicky, tedy pro muže je to doslova do písmene to, co se říká, málo mluv, zejména o sobě, nic nezděluj a přemýšlej strategicky, jak dosáhneš toho, co chceš. Přišel si o své kopí, zbraň, štít i čest, je už opět poselství pro oba, a je tedy na snadě se starat o to, co nám bylo jako svěřeno. A hvězdné poselství, představ si, že nikdo nevidí tvou bolest, byť je očividná, co uděláš. Je vidět, že ta bolest se tady táhne všemi těmi kartami. Může se to dotýkat vás, anebo někoho ve vašem okolí, zejména někoho, kdo představuje toho krále holí. Možná, že on se vám nějakým způsobem otevře, možná, že on vyjeví nějaké své tajemství a možná, že doposud nikdo neviděl jeho bolest a vy ji nějakým způsobem zahlídnete. Otázka je, co s tím vy uděláte a máte-li s tím něco udělat. Protože ty karty jakoby jenom pojmenovávají, ale neříkají nic o tom, jaké stanovisko zaujmout. Odpovězte si tady sami pro ten příští týden. Je nutné něco dělat. Je nutné pomáhat. Je nutné starat se, pokud z druhé strany nevzejde objednávka. Rozpuštění velkého zármutku je proces, tak buďte si ho vědomí a možná bude dobré zaujmout něco jako neutrální stanovisko. No a my se uvidíme příští týden. Pa, pa. Thank you.